Tiše tu leží ty prastaré kameny, jak němí svědci úsvitu dějin. Prameny síly dávných druidů pod pěstí času propadlé v zapomnění. Však pak přišli oni. Ti statní novověcí hrdinové. Jali se obnovit zašlou slávu balvanů. Zbavit je temných nánosů staletí. A vrátit jim zpět jejich sílu a lesk. Česká krajina je krásná, jedinečná. Tady jsme doma. A my, lezci, máme to štěstí, že nám nabízí nespočet skalních měst, věží, stěn a balvanů. Nespočet lezeckých oblastí. Ty nás lákaly už od nepaměti a první organizované lezení se datuje už od doby Rakouska-Uherska. Z horských výjezdů se brzy pozornost přesunula na pískovce a od roku 1907 díky založení lezeckého kroužku Prachov máme i pískovcovou etiku. Lezli jsme tu už dávno předtím, než lezecký svět objevil Yosemite či Siuranu. Českému lezení dominují pískovce, jejich monumentálnost nám bere dech dodnes. A každá pískovcová oblast je přitom tak jiná. Labák, Hruboskalsko, Ádr. Neporovnatelné. Písek, ale ani zdaleka není jediný kámen, po kterém se dá v Česku vzlínat k výšinám. Krasové vápencové oblasti, rozmanitost žuly, od Vysočiny přes Vltavu po Jizerky. A další nespočet hornin, jejíž názvy jste již od 9. třídy základky dávno zapomněli. Máme toho tu nekonečně. Desítky oblastí, tisíce cest, nespočitatelně zážitků. A o těch je lezení především. O zážitcích, které spolu sdílíme. O lidech, o přátelství. A tohle všechno jsem chtěl zachytit. Já mám jakýkoliv auto mám, tak vždycky jednomístný. A tohle je strašně malý. Ty vy jste vybavený, nemám nic co vzít. To se tady kráčí, nemám fakt něco vzít. Tak já jsem Petr Veš a co o mě říct, no, je mi 50, mám 3 děti, úžasnou ženu, bydlím kousek od Berouna a celý život lezu po skalách, vyrost jsem tady v tomhletom kraji s partou skvělých horolezců a jsem rád, že to děláme všichni a že to předávám i dál. Jmenuje se to hřbitovní kameny, ta část, ale jak se jmenují ty kameny přímo nevím. Tady vlastně už od toho roku 87 ten Oldale, když to objevoval, tak tady bylo prvních těch modrých 10 čísel, myslím, o 10 nebo 12. No dneska to bylo jako lehčí, žádný jako dramata. Jo, jako samozřejmě, můj názor na Petra bude vždycky subjektivní, logicky, to tady mám rád, vyrost jsem tady, ale je fakt, že co se mu nedá upřít, je to, že to je prostě ta jeho obrovskost, jo, což může být teda výhoda i nevýhoda, protože některé části zarůstají, už se to nestíhá olejzat, ale ta obrovskost, ta velikost té oblasti nabízí to, že tady jsou bouldry všech obtížností. Opravdu si tady, to není jako, že tady člověk jeden den leze 6áčko a druhý den podle stejný 6áčko, ale těch 6áček tady je třeba 1000 a 4 tady je 500 a je tady úplně všechno, co tady teda chybí, jsou táhlý převisy pro ty největší bombaře, tak těch tady je relativně málo, po nějakých lištách prostě těžké věci, jsou tady věci i do 8C, ale myslím si, že to gro jsou takový ty opravdu lehčí a středně těžký boudry. Samozřejmě převládá technika, je to hrubozrnná žula, kde je potřeba se umět spolehnout na tření té skály, nejsou to vždycky jako definované stupy, no a chyty jsou lišty, dírky, oblí spáry, oblí hrany, spáry,
trhlinky, hodně techniky, ale samozřejmě i poctivá teda lišta síla v prstech. No. Ze 100 je 4, ze 7 6A. Ze 100 je 4, jo. Ze 100 je 4, ano. Když tady je ještě stará dobrá klasifikace, kamaráde. Ty vole, 4. Dobrý, Krištofe. To fakt je kamarád. Tak. Jako moje působení tady na Petrohradě má v podstatě dva takový kořeny, bych řekl. Jo. Zaprvé jsme tady teda fakt jako vyrůstali jako děti. Jsme tady od těch, řekněme, 12 let. Jezdíme na těch kapucínských skalách, posledně, když se tady objevilo tohleto, tak i tady. Tak jsme tady prostě opravdu vyrostli. Naučili jsme se tady techniku lezení, spáry, hrany, prostě získávali samozřejmě i trošku sílu a pak já jsem se odstěhoval vlastně kvůli českému krasu, i kvůli práci částečně, směrem k Berounu. No a pak vlastně ten návrat sem byl daný jednak tím, že se zase jako trošku oživil bouldering jako takovej tady v České republice a jednak tím, že prostě to bylo něco, co se dalo dělat s dětma. Jo. Já bych jinak jako jezdil asi víc mnohem na lano, jako na sky do hor, ale to jsem jako nechal bejt a prostě protože tady to prostě dává smysl s těma dětskama, no a pak jsme si s Karlem Hegerem vymysleli tu zábavu, že vlastně nám to připadá jako škoda dělat to jenom pro sebe, ale že teda uděláme to padání a díky tomu jsme tady udělali nějakých prostě 6 000 boudrů, který se prostě některý lezou víc, některý míň, ale tady ten potenciál obrovský. No pro mě je srdcovka lezení a jako vlastně mi na něm baví ta pestrost, jo. To znamená, jsou takový vlny prostě, jako vylezli jsme tady, pak jsme chtěli jezdit do hor, pak jsme jezdili do Českého krasu, pak jsme se vrátili zase sem, jo, a do toho mezi tím písky, že jo, pak bylo období zase Český kras, kdy se dělaly ty červené stěny, pak přišel nějaký projekt v Českém krasu, pak přišel zase písk, nějaký majstrvégy v Sasku, jo. A teď jsem teda v takové fázi, kdy jako spíš takového hledání, no, že nevím, jako, myslím si, že to lezení moje už je takový trošku za horizontem, tak si prostě lezu pro radost, kde mi to napadne, no. No, tady jsou taky chyty, ten největší se minul. Tak, hezky. To bylo 6A tohle? Jo. To je taky těžký, ne? No, my jsme taky přísný, no. Ale pořád měkneme. To jsou perly boulderingu. Tady je zajímavý, že vlastně tady úplně první vody, co se dělali, tak vlastně se odvíjeli od normálně UIA a klasifikační stupnice a už koncem těch 80. let se vlastně akorát ta klasifikace jako brutálně přitvrzovala. To znamená, už někdy fakt v té době byly 7 mínusky, 7 na Mlýnském vrchu, možná dokonce i tady. A pak i 1 8 nebo 2 8 vlastně od Petra Škváry na Verlibě, první 8 plus od bráchy, tady 9 minus UFO Bába. A vlastně mělo to tu UIA klasifikaci a pak se udělal klasy přepočet a řeklo se, hele, ale 8 je vlastně bouldrový 7A. Že vlastně to zpřísňování tady toho, jakoby toho zmenšování, ta instance té obtížnosti do toho boulderu, tak se vlastně srovnala v podstatě v přepočtu. Dneska máš lano 7A, je 8 UIA a vlastně ty staré naše 8 jsou dneska 7A bouldery. Jo. Ale samozřejmě, jak jsme tady lezli furt, tak jsme byli jako docela přísný a ty bouldery teda dneska jsou jako docela prostě 6A už je těžký boulder. Já vím, že jsem potom jezdili lidi a ty jako remcali, že 6A jako, že je blbost, a říkali, ne, to akorát neumíte lézt, no, ale dneska měknem, no, dneska ta klasifikace je jednodušší, lehčí, no. Protože se necestoval, že nikdo nevěděl, jak vypadá 7A boulderový. Jako. Asi je potřeba představit vlastně ten název Petrohrad jako celek. Když jsme tady chtěli udělat vlastně celkovýho všeobjímajícího průvodce, tak jsme hledali nějaký společný název. A už ty historické pokusy už tady byly a bylo to jako Jesenicko a Prakovnická pahorkatina, to je v podstatě správně geologicky, ale my jsme chtěli, aby ten název obsahoval něco, co je centrem toho dění, takže jsme zvolili ten název Petrohrad, přestože jsou tady vlastně jakoby zahrnutý do
dneska oblasti toho Petrohradu i starší historické oblasti, třeba Kapucínských skal. Takže my jsme jako to centrum postavili ten Petrohrad, no a jsou tady, říkám, jak oblasti ty klasické kapucínské skály, vedle toho Mlýnský vrch, kde se s tím boulderingem začínalo. Pak je ten centrální Petrohrad rozdělený ještě na nějaký další podoblasti, Žihelsko, obrovská oblast, Kosobory, Mlýnský kopec, Vlčí kopec, Bukov, snad jsem na nic nezapomněl, ale tady toho kopec. No, tak historicky je potřeba říct, možná jsme to mohli uvést už na úvodu, že se tady leze i s lanem a ty historické kořeny samozřejmě sahají do lezení s lanem. Už jsem zmínil Kapucínské skály, kde se leze od nějakých, tuším, 60. let 20. století. Tehdy to samozřejmě byly terény, které sloužily typicky jako cvičné skály, se tomu tehdy říkalo, čili jako příprava do hor. Ono to tomu je hodně podobný a hodně je to na to vhodný, protože tam jsou spáry, klasicky se dá v klíněnce majistit, dá se tam i někde v místě dokonce nacvičovat skubovací technika, nebo tehdy dala, dokonce se tam hákovalo za žebříčky úplně v těch prapůvodních dobách. Takže to jsou úplný pravopočátky lezení jako takového. Nedaleko od toho je kopec Mlýnský vrch. Tam zase jsou pravopočátky boulderingu, protože tehdy rakovnický, plzeňský lesci tam měli takový první svoje sranda závody. A tam vznikly někdy, řekněme, koncem nebo druhé polovině 80. let minulého století první bouldery. A tohle se potom postupně rozšiřovalo, tak jak přibývalo lesců a byli nenasytní, tak hledali stále nové terény a vlastně bylo to hrozně hezký, že plzeňáci si drželi takové ty kapucínky, rakovničáci tam samozřejmě jezdili taky, ale rakovničáci si nebo toho rakovníka jako začali vyhledávat všechny možný žilový skály, které tady byly a postupně mapovat ty lesy. Takže oni se dostali Kosobory, Vlčí kopec. A tady místní lezec Olda Lev jim vyčadil vlastně ten největší klenot, a to je Petrohrad, který byl objevný v roce 1986 nebo 7, teďka si přesně nepamatuju. A on tady vlastně vyrobil prvních, řekněme, asi nějakých 50-60 základních takových linek logických, možná i víc, a pak teprve tu oblast zveřejnil, řekl, pojďte tady sem si líst, takže od nějakého roku 88 se tady leze. A vlastně on už od začátku, jak lezl s lanem, tak tady byly prostě kratší výstupy, které se lezly bez lana, čili jako boudry, samozřejmě tehdy bez jakýchkoliv boudrmatek. Tak to byla vlastně taková první vlna. My jsme o tom tady poznali jako rakovničáci, jezdili jsme se hodně s bráchou, pak jsme se odstěhovali, takže to trošku chcíplo. Bych řekl, že ta vlastně první vlna byla ukončena, řekněme, nějakým přilezením, kdy zde vylez tady těžký boulder UFO Bába, a na Mlýňáku byly tehdy už první vlastně 7B plus a 7Ačka nějaký a to skončilo tak někdy kolem roku 1994 a pak se někomu nic nestalo, nedělo delší dobu a pak vlastně bych řekl, že takový první restart jako zase novodobý byl ten, že kluci z Prahy od Aixu, od Andreje, Jirous, Lahvoň, tak se jeli podívat na Mlýnský kopec, nějak se o tom dozvěděli, že by se tam mohlo líst, tak tam začali dělat nějaký první bouldery, ten hip-hop poměrně známý boulder. A mě to vlastně jakoby nakoplo zpátky, měl jsem v té době malý děti, nebo respektive tehdy ještě jenom jedno, tak jsem říkal, hele, ono jako s těma dětma vlastně ten bouldering je docela dobrý, takže jsme sem začali jezdit s Karlem Hegerem a začali znovu objevovat vlastně ty oblasti a přišlo nám jako vlastně správný a logický nabídnout ten obrovský potenciál lidem, takže jsme začali pořádat petrohradský padání, že to byla ta druhá vlna, říkám, Aixové začátek století, pak 2003 jsme měli to první padání a pak byla teda opravdu dlouhatánská vlna, která vlastně dneska trvá toho nepřetržitého petrohradského padání. Tak na té akci je určitě pěkný to, že tady si zalezou lidi z obrovských rozdílů výkonnostních, jsou tady vlastně nějaký ty plní začátečníci nebo lidi, kteří fakt lezou na pohodu a nehrotí nějaký sportovní výkony, že jo, Karle? Je to tak nějak? Nám se tady vysloveně líbí. Myslím si, že to drží takového toho ducha, té klidné akce a že to žádný velký závody nejsou. A doufáme, že lidi zase přijedou, že se jim tady líbí. Je to trošku jiný charakter lezení, než třeba v tom centrálním Petrohradu, mých chytů, hodně techniky, opravdu. No ale potom je bouldering, takže doufáme, že příští rok se zase uvidíme. Mějte se. Čau.
ještě zase u Petrohradského padání, tak to samo o sobě, my jsme si na sebe upletli pěkný bič, protože jsme si říkali, když už teda, tak prostě budeme na každý ročník připravovat nový boulder, jo. A prostě dělali jsme fakt takový náletový čištění tady vlastně všeho, co tady bylo, kdy každý ročník prostě bylo připravený 200 až dokonce 600 boulderů každý rok, čili opravdu jsme tady udělali za ty roky 5,5–6 000 boulderů. Když škrtneme 5 000 hovadin, tak furt je tady poměrně velký penzum jako věcí, který se dá líst. No a vlastně ty začátky byly takový, že se bydlelo v Jesenici, jezdilo se autem sem, tady se někde lezlo v nějakých těch částech. Nejsilnější ročník byl 2010, to bylo na Mlýnském vrchu. Tehdy tam Adam Ondra nasázel asi 10 osmiček, jako fakt krásné věci. A tehdy tam bylo asi 700 lidí, takže to byl určitě vůbec největší ročník. Ale postupně nám jako ten Petrohrad začal být malej, bylo to takový vyčerpaný. A taky se vlastně vytrácely ty možnosti opravdu někam přestěhovat těch 300 aut. Jo. To je jako logisticky není tak jednoduchý. Z té Jesenice sem člověk nedojde pěšky, nebo dojde, ale je to nějakých 7 kilometrů třeba, tak jako taky docela nepraktický. Takže jsme našli žihly a tuším, že od roku 2012 nebo něco takového se to pořádá na žihly, která z hlediska lezení rozhodně není nejlepší, ale strašně jakoby odpovídá tomu, co si já představuji od pohodové akce. To znamená, přijedu v pátek někam na nějaké místo, tam se ubytuju a celý víkend nemusím nikam mezi autem. Já to auto zase tak v lásce nemám, jezdím s ním dost a prostě je tam zázemí bydlení, je tam jídlo, je tam kapelka, dochozí vzájemnosti kameny nádherný, i když říkám, to nejlepší to rozhodně není a samozřejmě i z ruku v ruce s tím začalo trošku ubývat těch lidí, kteří sem jezdí, je to spíš už takový fandovství, no. Jo, hezký. Ty krása. Ne, tak to teda, ale... No tak krásný. Držte. Volaj. Nějaký si z toho chce. Přišlo mi, že je to takový fajn, že si jako popovídáš, zasměješ se s lidma, jako vypadneš z města, to fajn. Jo, já jsem tady zatím vylezla jenom jednu věc, ale zatím dobrý. Jasně, taky už jsem chtěla jet předtím, ale mě to taťka nedovolil, protože říkal, že bych měla moc zničený hnáty, což je pravda. To není ale je to tady fajn, akorát je to těžší docela. Je to něčím jiný, ty šutry. Takový... Je to takový bez chytu. Takový strašně bez chytu, ale tím je to vlastně jako dobrý. Hezky. Dělej a zvedej to na té noze. Vlač to. Pojď. Dobrý. Já asi po čtvrtý, ale už jsem asi 10 let nebyl, takže dobrý comeback. To pořád stejně marný. A bolavý. Ale ne, dobrá oblast. Bolavá. Moje to premiéra. A už končíme. Před párkou. Speciální. Pojď. To je skurvený. To nebude Aha. Hele, hovno. Normálně takhle a zaber do té ruky. A je to. Ty jsi normální hovado, vole. Ne, ty vole, ani hovno. Počkej, já to musím dát nějak jinak. Necháme tady asi všechny bouldermatky, máme si třeba jenom 2 a tady takový krásný kámen, říká se mu vejce, no to je úplně jasný, proč se mu tak říká. Jo, tady bylo jedno padání na tom Yosemitu, kde se teďka nacházíme, tak tady se jako lezlo hodně s lanem, že jo. A pak tady byl jeden ročník padání a to se fakt chodili lidi ptát na to, kde jsou ty normálně vysoký bouldery, jo. Ale ono zase, když je hodně lidí, tak se hodně madrací, ale oni se lidi jako naskáčou. Dokonce vlastně na úplně prvním padání 2003 tady byl finálový boulder Chleba. A ten Rostě Štefánek odmít lézt, že to je nebezpečný. Zkoušel to Andrej Chastin, ten to nevlez nikdo, pak ještě se lezl ten traves jako finále, a pak jsme finále po 2 letech zrušili, pač mi to připadá, to do těch skal nepatří. Tyhle modrý čísla, to jsou úplně prapůvodní od Oldy Leva z toho roku 86, ještě než vůbec tu oblast prostě zveřejnil
pro lidi, no, prostě objevil si tady krásné věci, pak mám to poskyt všem ostatním, no. Takže to byl velký objev. On se bohužel potom zahynul při autonehodě, ale mám velikánský štěstí, protože dneska mám jednoho kamaráda v žihli a ten si vždycky chodí koukat na padání a ten s ním pracoval, oni tehdy dělali si vejškovky, nějaký střechy, takže oni se znali, tak mi vždycky o Oldovi vypráví, no. No, jak se člověk musí vidět ten historický vývoj. Tak kapucínský skály v době, kdy vznikaly, ty první vlastně, tak to ještě furt byl ten takzvaný cvičný lezecký terén pro hory. To ještě se v té době začínal vlastně prostě ve Flíňancích a ještě se i hákovalo, prostě lezlo se po žebříčkách a postupně samozřejmě se zlepšovala ta technika toho lezení a vlastně už tam jsou takzvaný, jako řekněme v úzovkách boudry, tehdy nikdo nevěděl, co je boudr, ale jsou tam cesty nejištěný, které mají třeba 5-6 metrů, že jo, takže to je takový. No a tady Petrohrad, samozřejmě to gro bylo dělat cesty, vedle toho samozřejmě ty nejlogičtější hezký hrany z párky se lezly jakoby i bez jištění, že jo, a ta druhá vlna boulderingu vlastně přišla až někdy, když jsme s Karlem začátkem tohoto století si vzpomněl, že bychom chtěli jako najít nějaký terén, kde by si mohli lidi hrát, no. Takže aby se prostě lezlo a hledali jsme prostě terén i třeba pro to padání, pro takovouhle akci, no. Ale jo, a cesty jsou tady starý, taky byly ty úplně první nějaký hákovačky, to se přelizelo volně. A pak, když jsme se začali s bráchou jezdit na tom přelomu 80. 90. let, zejména začátkem 90. tak jsme tady dělali i nové cesty, že dělali jsme tady teď dneska Ermitáž 9 nádherná, tak to vlastně z první. Já tady mám Metronom 9+, to možná ještě nemá ani opakování, nevím. Na Kapucínské skále dneska to končí 10, jako UIAA. No. Takže jsou tady i těžké cesty na leno, ale jsou to stejně jako boudrový charaktery samozřejmě. Ale to je pěkný vedro. Je krásný. To asi nebylo dobrý řešení. Dobrý. Čištění těch kamenů sežere dost času, ale prostě byla to část mého života, která k němu patřila, nějak mě obohatila, něco jsme vytvořili tady, takže jsem moc rád, že jsme to dělali a když tady byla partička lidí, tak to samozřejmě bylo zábavnější. Dneska ty moji mladí kluci, co sem jezdili a stejně jsme vymýšleli ty občas šílený názvy boudrů, když jsme potom jeli domů v autě, tak jsme vymýšleli hrozný kraviny, tak vlastně už mají rodiny, nikdo to nedělá. Občas jsem zůstal teda sám a tak je to občas taková jako fakt dřena, už nepříjemná, ale zatím žiju a dělám to rád. A v poslední době vlastně jsem si trošičku to zjednodušil, jednak dělám méně boudrů a jednak se vracím ke starým oblastem, protože oni furt zarůstají tím mechem a ten mech je potřeba z toho sundávat, jenom na ty samotný žihly je nějaký 2000 boulderů, takže to je, když bych jel jenom cirkulačně každý rok 200 boulderů, tak mám na 10 let vždycky periodu, ale je fakt, že se tam vždycky ještě třeba 20-30 najde nových, takže se to tím dohodí a pro to padání je to úplně super, stačí to. No, jako my jsme to s Karlem měli vždycky tak, že jsme čistili a pak jsme si říkali, jdem si odpočinout lezením. Jo, takže ne, tak samozřejmě, když člověk chtěl něco vlízt těžkýho, tak prostě nemohl nějaká zásadně čistit. Jo. Já jsem jezdil potom na některé projekty, bylo speciálně opravdu na otočku. Když si vzpomenu třeba tam na Canyon Heaven's Door, když jsem lezl, tak jsem jezdil tak, abych tady byl za úsvitu v 6:30 ráno, hodinu jsem to zkoušel, bylo v zimě, takže to bylo akorát tak, jako v těch 6:30 se začalo vůbec nějak jako bylo vidět. A pak jsem jel do práce, jo, že prostě a takhle jsem to třeba jel 30x, 40x tu trasu, jo, bych to vylez a měl jsem takhle nějaký jako vyhlídlý boudry, který mi za to stály, tomu dá ten čas, ale jinak no, prostě to čištění určitě zabralo víc času, bych řekl. Pojď tam! Jdeš to! Pěkný. Hezky, jo. Nečekal ani. No, nevypadalo to. Už jsem úplně zapomněl, jak to dělat ty zvery, tyjo. To je jenom vůle prostě. Vlastně letos jsme za ten rok udělali zhruba 400 boudrů, což je tak akorát pro ty lidi, co tady jsou, si myslím, že se tady najde i klid, přestože tady je 500 lidí, tak jsou kamery, které jsou pořád volné a najde se tady opravdu i pohoda. No a pro nás samozřejmě ty lidičky, kteří tady lezou a kteří samozřejmě
za náma chodí a říkají nám svoje dojmy, tak to je takový velký poděkování za tu práci, kterou tady už ty leta děláme. Vlastně tohle je 10. ročník jubilejní. No a doufám, že nám to ještě nějaký čas vydrží, no, ty síly na tu práci tady. Máme odpolední spaní, teda dopolední, takže z toho vyplývá, že teď už neusne až do odpoledne. Stejda si to musí vyfotit nebo natočit, protože mu přijde vtipný. Jak se tady táhneme do kopce jak dva blázni. Teď jsme došli na Píchavky, na Mlýnském vrchu. Taková super profláklá oblast. Počkej. Jste úplně nervózní. Chceš to představit, jo? Je tady většinou plotnový lezení, kolem takových 4, 5, 6 a mezi to je vklíněných pár takových těžších věcí. Tam nějaký sedumáčko, z druhé strany je takový prostě plácavý, za nic a pak je tady tahle perla, komba a to je 8 ze 7, kdy si prostě pod to sedneš, takhle tam založíš špičku a připadáš si jako v taková ta, jak bývaly dřív v 90kách ty zorbakoule, jak se na tom jezdilo z kopce, jo? Tak akorát ale z vnější strany, jo? Že takhle se jako převalíš a veme tě to sebou. To jsem lezu, jezdím na to už nějakou dobu. Už jsem tady zažil sníh, déšť, mráz, kdy bylo prostě led v chytech. Už jsem si tam kapesníčkama jsem si dával nad to takhle, aby mi do toho netekla voda. No a už to skoro padlo a pak se oteplilo o 10 stupňů a teď zkouším, jestli to ještě půjde. Že jako utrpení tady k tomu patří, že jo? Prostě zlámeš prsty, jako odřeš se, zásadně se odřeš. Jo, jakože si tady rozřízneš prst prostě vejpůl, no jako rozřízneš, no. Když někde doskakuješ nahoru do krystalu a prostě víš, že to bere jenom v tom místě, kde ten krystal trčí ven, no tak na něj skočíš, jo? On se ti tam tak krásně zabodne a ty musíš, ty chceš, aby se ti zabod, že jo, no ale když to skáčeš po čtvrtý, po pátý, no tak taky se může stát, že ti to rozpáře celý prst, no. Na druhou stranu jako, pak to vylezeš třeba. Tak teď z toho jedu. Ole! Teď jsem se v tom cítil kurva dobře. Pro mě je bouldering nová disciplína pořád. Děli. Je to zábava, Tobíku. Pojď, děli, zaber. Pojď, děli. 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 A vidíš, pokaždý, když to tam vemu, tak mám jeden zářez na pažbě, to je takový jako pozitivní. To je reklama na rodičovství, víš, jako. Já jsem, co jsem ti neřekl, já jsem teď oficiálně 3. týdnem na rodičovské dovolené, jo. Sice teda sdílené s mojí manželkou, ona dělá půlvazek, já 20 hodin odučím na stěně, takže to je jako 50-50, ale podle zákona já mám 2 roky prázdnin. Nebo respektive tak to aspoň je, že jo, jako prostě dovolená je to. Takže se snažím, aby z toho ta dovolená byla. Tenhle ten průvodce, který držím v ruce, tak je vlastně poslední, vlastně teďka udělal reedici, jsem dotisk nějaký, vlastně jsem neměl si vůbec tady cokoliv měnit, přestože tady od té doby vzniku toho průvodce vzniklo dalších určitě pár set boudrů, ale prostě fakt to nezvládám.
Takže tohle je průvodce z roku 2023, reedice, myslím, že ten původní do 2012. Dělali jsme ho s Jirkou Sikou. Jirka mi hlavně pomáhal dělat tu tištěnou domácí práci, za to já jsem levej, já jsem kreslil všecko v přírodě. No a je tam vlastně všechno, je tam lezení s lanem, nějakých 500, zhruba 5000 boudrů, takže jako myslím, že to je dobrý pomocník pro to, aby se člověk zorientoval za lesy tady. No. Jo, tady jsme na podzimní věži, po toho útvaru, který teďka je tady za náma, tam je dolů ta 25metrová stěna, nejvyšší lezecká, co se tady leze s lanem. A tady nahoře jsou takový prostě krásný klasický věžky a boudry, lehoučky převážně, tady nějaký 8áčko, ale převážně jsou to jako 3, 4, 5 na hezký věžky a je to brzo na slunci v zimě a že se tady dá v zimě prostě parádní. No. Jo, tam jsme šli kolem té cedule Petrohradské skály, hodné pro bouldering. To se stalo víceméně samo od sebe, prostě si toho lidi všimli, že se tady provozuje ten sport a mají nás rádi, takže prostě nás berou jako součást té komunity a součást toho života tady. Docela legrační, bo jsme dělali úplně první ročník padání, tak jsme měli jako setkání lidí na návsi a tehdejší sponzor, dneska už neexistující vlastně firma PAD, tak tam dostala obrovskou plachtu s kostlivcem a přišel starosta a říká, to tady jako máte nějakou demonstraci, nebo jako co to jako tady máte, nějaký anarchisti jste, nebo něco takového. A já jsem to vysvětlil a říkal, chlapi, super, dobrý, akorát příště to náležte, takže vlastně jsme se jako zapsali trošku, řekněme, jako specificky, ale od té doby nás jako obec má ráda a vlastně nová starostka, když potom byl nějaký problém s myslivcema, který chtěli tohleto takřka celý zavřít, aby tady měli honitbu, aby tady měli zvířata klid, tak protože obec byla součástí správního řízení, tak se přihlásila, postavila se za nás za lesce a řekla, ne, tady jsou lidi, tady jsou lescí a je blbost tady z té přírody vyhánět, takže jako tady s tou místní samosprávou s lidma tady jako koexistují lesci úplně perfektně. No, mám to tu rád, protože jsem tady vyrost. To je, si myslím, jako opravdu to se člověk rád jako vrací k věcem, který zná od malička. My jsme jezdili s rakovnickým oddílem, úplně fantastická parta lidí na ty kapucínské skály. A pak, když jsme se vlastně oddělili, že jsme začali lézt bez těch dospělých s bráchou sami, tak jsme jezdili sem na Petrohrad z Rakovníka. Jsem tehdy byl v Rakovníku, jsme to měli 29 km na kole, takže jsme prostě pendlovali na kole. A Kosobory jsou ještě blíž, co jsme měli, takže člověk se k tomu jako vrací rád. No a potom druhá věc, byl tady ten potenciál té realizace. Já prostě jsem takový jako ADHD trošku a potřebuji se něčeho vybít, tak tady ten potenciál prostě byl a něco si myslím, že tady pro nás zůstalo dobrýho pro budoucí generaci lesců a myslím, že to i oceňují, že sem chodí a jezdí, takže to asi je to nej, no. Já slyším mlýnský kámen, jak se otáčí, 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 otáčí. Já chtěl bych aspoň plný, abych mlel, až by se chvěla sem, to mi věřte.